naučili, každý sám za sebe. Co vás překvapilo na dnešní dny? A důležitá věc, aby to mělo nějakou akci, co začnete od pondělí dělat jinak? To jsem se dnes naučil. No, kouknul jsem se na coffee script trochu, aby zjistil, že to úplně není můj šálek kávy. A dneska mě asi něco překvapilo, protože to dalším můj druhý coffee treat, takže to bylo takový trošku zažitý. A co začnu od pondělí dělat jinak? Začnu pravidelně cvičit, abych psal kvalitnější kód. Budu posilovat. Naučil? No. Každý se mi překvapilo. To není tak těžký. Jsem se naučil, že si nemusím všechno rozvrhnout. To předvodím, že ty testy ukážou. Od pondělí se zkusím trošku pošlehat, takže to testovací prostředí vědu ještě mám práce. I should say something. Yep. What did you learn today? I got it. So yeah, I learned a lot. But I was surprised that there are multiple implementations of the same data structure in the class. So I didn't expect this. I was thinking like, okay, we have an array, that's it, fine. And I didn't get the idea of this hash map stuff that you just look up the live things. And what do I change on Monday? Nothing, because I'm a student and I still have to program like the prof wants it, so unfortunately. Tak já bych to zkrátil úplně třeba jenom levou otázku, aby jsme tady nevěděli. Co mi překvapilo, dvě věci. Jedna věc, já jsem si myslel, že po nějaký druhý terci to začnu nudit, že to budeme opakovat pořád to samé. A mě překvapilo, že úplně s každým jsme dělali jako něco jiného a řešili pořád stejný problém. Ta druhá věc je, že mě překvapilo, že se tady sešli takhle dobrý hodinu. Že jsem myslel, že budeme takový víc studený, nebo že se neznáme, že to bude takový jako studenější prostě. A pak mu se tady posunuli. A co uděláš teda jinak od pondělí? Od pondělí, co udělám jinak? Zkusím skutečně psát dřív ty testy. Mě tam překvapilo ten JavaScript, já jsem zvyklý koukat na takový fakt božkový, tak bylo pro mě příjemné překvapení vidět JavaScript, který vypadá nějak v světu a dá se testovat. A nejvíc mě překvapilo poslední iterace, kdy jsme tu měli krásně hotový s vizualizací za 15 minut. Takže neřekl bych, že v praxi vždycky musí být úplně super, to mít všechno dokonale otestování, ale že nikdy se vyplatí jít přímo za tím cílem a kašlat na nějaký. Je to pěkný kontrast, vidět to. Je to, že když ten člověk za tím cílem úplně přímo čaře. Co budeš dělat jinak odpadělit? Ne, tak ale to. Tak já se o to testování zajímám a snažím si to dělat pořád co nejlíp. Tak takové nápadá konkrétní věc, kterou začnu dělat jinak. Potvrdil jsem si to, co jsem, jako, jsem věděl, že testování myslím dělat. Mě překvapilo, že nakonec jsem si udělal nějaký obraz o tom, jak bych to asi řešil, kdybych to dělal celý. Že vlastně já už jsem tu úlohu nějak předtím řešil, takže jsem měl prostě nějaký v hlavě už předem připravený způsob, jak bys to dal udělat. A v podstatě jsem zjistil, že by to šlo líp, což mě příjemně překvapilo. Vyzkoušel jsem dva nový programovací jazyky a od pondělí teda všechno mažem a začínáme dělat. Co jsem si já naučil? Naučil jsem si osvěžil klavesové zkratky v Eclipse, že poslední čas jsme dělali teda jenom bez myší, což byla pro mě trošku hrůza. Spíš většinou času jsme hledali, jak se to zase znovu zapíná. Co mě překvapilo, že problém se dá řešit i od komplexnosti k jednoduššímu, a ne od jednoduššího ke složitějšímu. A od pondělí, nevím, možná začnu psát testy konečně. Tak, jak to se mě překvapilo, tak jednak
to je, každý má úplně jiný pohled na to. A i když prostě třeba odpoledne jsem si říkal, tak teď jako všichni už si vyskočili do této možnosti, tak teď už jako to bude stejný, jako to bylo dopoledne, tak nebylo, se to úplně jako něco jiného. A druhá věc, jako ten markantní rozdíl v produktivitě, jako podle toho, jaký jazyk si vyberu, protože v tom třeba C-Sharpu to napíšu třikrát rychleji než v JavaScriptu, tam prostě napíšu testy a bing, no, konec. A ještě je strašný rozdíl, jaký používám IDčko, jo, jestli mi to dává IntelliSense a nějakou nápovědu a tohle, to je to strašně znám. No, co budu dělat jinak, no, jsi měl psát víc testy. To začneš dělat jinak. Prosím, to začneš dělat jinak. Nějakou píšu je, jo, ale na JavaScript jich hodně chybí. Takže psát je dřív. Tak se mě překvapilo, no, co jsem dneska naučil. Takže se asi dá ten, co chce dělat, je tak, že se začnou z toho používání nebo z testu od té funkce, než jakoby, začnou si navrhovat ty vnitřní dálky a jak se to mohlo dělat. Což by chtěla asi někdy jako se to cvičit. Ale co ještě to mohli dělat, tak jinak je, že jako se začnu mít nadávat v práci, že se není čas na testy, jako to. To je, že lidi nedělají. A potom je jako takový poměrně jednoduchý problém, jako z kolika pohledu se na to dá koukat a kam se to jako rozvíje. Já jsem se dneska naučil zajímavý klávesový zkratky. Teď ještě jako od pondělka začnu používat. A bylo hrozně zajímavé, že jsem viděl prostě ty různý jazyky jako, a ty různý přístupy, které v nich jsou. Hlavně to jako skvělý JavaScript. Prostě. A jako VScript, který jsem se nějak jako dlouho chtěl jako přičuchnout, takže to bylo takový jako hodně motivační. Tak já jsem se dneska naučil spíš, že jsem viděl nový jazyky, dva. Co mě překvapilo, jak už tady několik lidí říkalo, že se to neopakuje vlastně to řešení, ale že to po každý úplně něco jiného. Každá ta iterace, že si člověk myslí, že ty nápady už vyčerpal, že to bude nuda, že to bude pořád dokola, ale prostě není. Co začnu v pondělí dělat jinak, že si začnu testovat i JavaScript, který je to zpátky. No, já jsem se naučil, že jednoduchý úkoly se dají iterovat a každý se dá přijít na jiný řešení. A překvapilo mě, že se právě dá najít řešení spousta. A každý vede nějakým jiným způsobem k tomu jednomu cíli. A od pondělí asi nezačnu plánovat lidi na implementaci a testy, ale budeme dělat plánování implementace plus testy dohromady. Tak já jsem dneska viděl, jak se to dělá v jiných ide, protože jinak všechno v Eclipse, takhle jsem viděl, jako, jak používám Visual Studio někdo, kdo to umí nebo tak. Viděl jsem Python s Vectrim, který jsem nepsal nikdy v něm. Viděl jsem link v .NETu, což je třeba hodně zajímavý. Překvapilo mě, jak je těžký zavidět napsaný kód. Ale začnu úplně, zkusím psát víc testů a zahazovat kód. Tak co se no asi nějaký nový jazyky, třeba jsem zkusil dneska Perl, což mě se překvapilo. No a pak trošku to testování jsem se nám trošku víc naučil a se zkusím dělat i od pondělí. To znamená. Tak, co jsem se naučil, to ještě asi tady musím zažít. Třeba to, co jsem tady dneska od všech nasál. A co mě překvapilo, že to, co jsem si myslel, že bude ráno jakoby dobrý řešení, tak postupně s těma dalšíma nápadama vlastně složitější řešení, ale daleko elegantnější by asi vedlo k lepšímu cíli. A co začnu v pondělí dělat jinak?
možná ve stávající aplikaci, kde my nic netestujeme, bych zkusil si najít nějaký malou část, která by se třeba dala napsat jako nějaký mini test. Tak jsem se naučil, že i složitý problém se dá rozpitvat tak strašně moc na spoustu takových řešit to, že i napsat prostě těch metod a objektů víc než je třeba, paradoxně i zvedne třeba tu přehlednost toho kódu, i když bych to třeba nikdy nečekal. Přece jenom nikdy prostě jenom ta jedna metoda navíc, která jako, když se dá do toho lidského jazyka, že to čtení toho kódu je fakt intuitivnější, že se to prostě rozpitvá na ty nejdetalnější kousky toho problému. Co budu dělat jinak, možná budu spouštět testy dřív než samotnou aplikaci. Tak já jsem se dneska naučil dívat se na to, jaký je jeden problém z víc pohledů, protože mi překvapilo, kolik různýma způsobama se to dá řešit. Překvapilo mě, jak je vlastně tu se dá pěkně napsat i otestovat, proti tomu Office Script se mi nějak nelíbil, ani mi nesedlo, od pondělka začnu víc testovat, než teď. Já jsem se naučil spousty největšího nástrojů, jako třeba Visual Studio a C-Sharp, věci, technologie, jak jsem neznám, normálně nějaké kluce. Naučil jsem se víc, jak pracovat v páru, jsem to dělal problémy. Páry bude nová, já to nejsem bezvyklý. Co mě překvapilo mě, kolik přišlo lidí. Myslím si, že přijde mnohem méně. Pak mě překvapilo mě rozdíl v produktivitě jazyku. Že třeba byl někdo schopný udělat za 15 minut JavaScript, tuším. Tak to je neuvěřitelné, jako celou tu věc. No a co udělám jinak? V práci asi nic. Tak se já snažím tohle samý, ale tam tohle sejde. A myslím, že v volném čase úplně vynechám už Javu, třeba na jiný jazyk. Třeba na Ruby, což asi nevčí překlad. Asi hlavní změny jsou udělány v tom. No, já jsem se dneska naučil to, co mě dneska překvapilo, takže ten pádový vývoj, to jsem moc neznal a skutečnost, že prostě během těch 6 iterací se ten problém pokaždý řešil jinak. Zajímavě žádná nuda. To jenom opakuju, co mi bylo řečeno, ale to tožilo se s tím. Od pondělí teda upřímně asi moc jinak dělat nezačnou, to je bylo moc optimistické. A neznamená to, že by to k ničemu nebylo, je to spousta věcí na uvažování a přemýšlení. Nechci teďka rovnou to rozbudovat, co všechno jsou v pondělí. No, mě překvapilo, že přišlo víc lidí, kteří dělali C-Sharp, než kteří dělali Javu. Naučil jsem se pár nových zkratek do projektu, který určitě začnu používat. A překvapilo mě, že čím víc přemýšlím nad tím problémem, jak mám udělat hezky, a tím méně toho nakonec udělám v těch 50 minutách, když kdybych měl toho času víc, tak možná by to bylo efektnější na konci. Ale čím víc přemýšlím, tak to dělat hezky, tak tím ho dělám. Co jsem se dneska naučil, tak jsem moc jsem netestoval v minulosti, takže vidět přístupy, jak testovat kód, pro mě bylo hodně pomocný. A je to něco, co chci určitě od pondělí začít dělat. Nevím, nevyloženě od pondělí, ale v budoucích projektech. A dost mě překvapilo, jak někteří ovládají jako svůj editor, že to dost zvedne i svou produktivitu. Takže to je další věc, kterou bych jako od pondělí chtěl začít dělat, že bych se jako chtěl víc naučit v tom, co dělám, v tom svým editoru, abych měl se pracovat rychleji. Naučil se nový klávesový zkratky a podobně věci. Já jsem se dneska víc pošahal psaním testů před samotným kódem a přičuchl jsem se ke Coffee Scriptu a taky to není můj šálek kávy, takže s vlastním kolegou. Překvapilo mě, co všichni řekli, že de facto po 6 iteracích ten problém se vždycky další takový trochu jinak a řekl bych, že po každé i lépe. A od pondělí prostě už budu psát jenom čistý kód. No. Jsem se naučil. Když při párování do toho druhého hustíš svoje nápady, jak jsem se rozbíjí. Co mě překvapilo, že u takhle jednoduchého problému jsem schopný poušit se do kodu, když si na to poslední měsíc jsem dát pozor. A od pondělí, co to začnu dělat jinak? Asi nic, prostě musím být na sebe co nejhustější, co se týče se do kodu, solidu a tdd. Protože to pořád nestačí.
Dá se říct, že jsem se naučil a určitě jsem se podíval na JavaScript, Perl, C-Sharp. A už vidím, že i testoval se na JavaScript, co jsem trošku překvapil. A taky mě překvapilo, kolik dobrých programátorů tady je, ale já si osobně myslím, že to bylo tím, že jsem jen týden pracoval, ale všichni jste celý týden pracovali jenom na tomhle tomu problému. No a od pondělí nastupuju do volna, takže doufám, že už nebudu dělat. Tak to jsem se naučil. Určitě mě jen překvapilo testování před samotným vývojem. Řadu testy potom od té vývoje, což je hodně dobrý asi pozorná bylo asi o to, že mám teď aplikovat nějaký problém. Řekl určitě to. Myslel jsem si, že jsem přišel a měli jsme to zadání, že budeme v 6 iteracích dělat to samé, jsem říkal přesně to, že co budeme dělat takhle třetí, že bych si to dělat to samé, ale řekl bylo mě opravdu, protože jiný pohled přes vývoj, prožít implementaci přes, potom, přes pohled, přes interfejsy a prostě různých pohledů a co potom než udělat. Zkusím to testování, nejdřív testy, potom vývoj a určitě psát líp. No, co mě dneska tak překvapilo, co jsem se naučil, tak víceméně naučil jsem se asi to, že bych měl teda víc asi konzultovat ten problém s ostatníma, protože přece jenom každý tam přidá svoji hrstkou nějakého malého nápadu, který se potom dá jakoby zase rozvíjet s tím druhým člověkem. Což v práci jako není moc prostor, ale jako budu se to asi nějak snažit víc konzultovat. A co začnu úplně dělat jinak? Každopádně asi v pondělí řeknu šéfovi, že v Praze už testujou, že bychom taky měli začít. No, já jsem si dneska poprvé zkoušel párové programování. Zjistil jsem, že to opravdu může vést k vyšší produktivitě a že je to docela zábava. Takže to opravdu je zajímavá věc. Překvapilo mě, kolik lidí je schopno v sobotu dorazit na 8 hodinu. A v pondělí asi začnu dřív vstávat a půlku počítačů a budeme pár programovat testování. Já jsem se naučil, já jsem se podíval na jazyky, který moc neznám, třeba Java nebo JavaScript. Já jsem se tam naučil do těch testů, který jsem předtím dělal velmi, velmi povrchně, tak mi to říká. Co mě překvapilo, je, že když na první pohled přijdu omezení, třeba jako nepoužívat i v cyklu, můžou jíst k zajímavým pohledům na ten problém, takový odkryvat jiné souvislosti. A co začnu úplně dělat, tak asi nic, protože já na projektu, který mi připadá, že jako nepřeje těm testům, takový ten takový bolov mat, ale budu asi přemýšlet o tom, jestli tam nebude nějaká skvinka, co tam ty testy dali dostat. Díky. No tak já jsem se naučil, jakoby, že se to testování, že to není tak jakoby, těžký, ale určitě to chce jakoby, trénovat. Tady vlastně jsem získal motivaci ohromnou a i vlastně víc, když se střídají ty lidi, tak je to jakoby, dobrý, že člověk neustále na něčem a bere si z toho jakoby, a i z té úlohy, kterou furt opakuje tu stejnou a není nějak jakoby, dejme tomu složitá na pochopení nebo tak, tak si bere jakoby, obecnější jakoby, věci, obecnější prostě poznatky z toho získá, který může pak, když je bude právě drillovat, trénovat, tak pak je může jakoby, používat. Co mě překvapilo, že to právě není tak jakoby, takový bubák nebo že to není zbak a že vlastně je potřeba to skutečně jako prostě trénovat. Že člověk si třeba přečetl nějaké knížky dobrý a tím to po týdnu skončilo. Jakoby, jo. A co budu dělat od pondělí? Trénovat, těšit se na další teda stan, jakoby tuhle sessionu, protože to je hrozně přínosný. A až to budu mít takové natrénovaný, tak se snažit jakoby koukat třeba v práci, co je špatně nebo tak, protože
ne všechno jde jakoby změnit a hlavně nejde změnit všechny procesy v té firmě, ale prostě aspoň nějak jakoby hledat možnosti, no. Ještě bych se vás všech zeptal, tady padlo slovo zábava, bylo to ještě pro někoho zábavné, ten dnešek? Tak jsem moc rád, že jste se užili.